Úspěšný rok má za sebou výstaviště v pražských Holešovicích. V roce 2017 se z hlediska návštěvnosti ocitlo v žebříčku pěti nejnavštěvovanějších kulturně společenských míst v Praze. Samozřejmě je to dlouhodobá systematická práce, jak jste vlastně viděla na těch grafech, tak je to o té vytížení všech těch našich prostor, které tady máme. To se blíží dneska k nějakým 80% až 90%. I letos organizátoři počítají s bohatým programem. Koncerty, festivaly, divadelní představení, oblíbené letní kino, výstavy nebo den integrovaného záchranného systému. Nejen na to se mohou návštěvníci těšit. Několik taháků největších já samozřejmě považuji takový ty stálice, jako je Metronom Festival. Podařilo se nám letos legendama, to znamená akce legendy, bude to na výstavišti a potom chystáme na září PrágeCon, což vlastně měla by obdoba Comic-Conu. Nás oslovili pořadatelé, zda bychom neměli zájem to pořádat tady na výstavišti, no a my jsme s tím s radostí souhlasili. V plánu je také po areálu výstaviště rozmístit pražské židle a stolky a jednotného designu by se měly dočkat stánky s občerstvením. Na některých místech vznikne spousta nových projektů, bike park, griloviště, dětské hřiště nebo třeba biotop. Celý areál výstaviště by se měl propojit se Stromovkou a co nejdříve by se měla zbourat hlavní vstupní brána. Chceme zrušit postupně všechny ploty, které tam nejsou potřebné. A ta vstupní brána není potřebná, tam je pokladna a pak když lidi vejdou do toho areálu, tak bez tak se kontroluje vstupenka. Opravy se v letošním roce dočká i restaurace Bohemia nebo divadlo Spirála, které je dlouhou dobu již ve špatném technickém stavu. Jana Šilerová, Televize Praha.